přeju všem hezké odpoledne páteční. Já se jmenuji Richard Pera, jsem vedoucí katedry archeologie a rád bych vám představil archeologii jako takovou na Filozofické fakultě, ale především samozřejmě to, co vás bude čekat v bakalářském studiu. Pokusím se nasdílet svoji prezentaci, doufám, že se mi to podaří. Takže katedra archeologie, která zajišťuje studium archeologie na Filozofické fakultě, je tradičním pracovištěm a i studia archeologická jsou tradiční součástí Filozofické fakulty. My zajišťujeme studium nejenom na tom základním bakalářském stupni, o kterém budeme hovořit především dneska, ale je tu i perspektiva navazujícího magisterského studia pro ty, co dokončí úspěšně bakalářské studium. No a na katedře archeologie možné potom pokračovat též v doktorském, v tom nejvyšším stupni, tedy doktorském studiu. Nejdřív stručně představím strukturu studijního plánu bakalářského programu studijního archeologie. Sestává jednak z povinných předmětů, které tvoří takový ten základ znalostí, které archeolog potřebuje vědět. Pak je tam skupina povinně volitelných předmětů, které reflektují samozřejmě specializaci a různé typy specializací, kterým se na katedře archeologie věnujeme. Pak je důležitou součástí studia také závěrečná práce, bakalářská diplomová práce, která je takovým majstrštykem, na kterém by měl student prokázat dostatečně zvládnutou metodiku a obsah toho studia a samozřejmě státní závěrečná zkouška. Kdybych trochu více dopodrobna představil strukturu těch předmětů obsahově, tak začínáme takovými přehledovými úvodními disciplínami úvod do archeologie, do pravěku, do různých typů archeologií, který dá souhrnný přehled o období. Dobrý den, já se omlouvám, že do toho vstupuji. Richarde, neposouvá se ti prezentace? Aha. Tak v tom případě zkusím. Takovou krutější variantu. Takhle, Pavle, takhle je vidět ten aktuální slide? Nebo teď už vidím to, jak pohybuješ po obrazovce, takže ano, teďka se mění. Tak já to zkusím v tomhletom režimu, doufám, že i ty texty budou čitelné. Tak, vracím se teda k nějakému podrobnějšímu přehledu o náplni studia. Zmiňoval jsem přehledové úvodní disciplíny, které mají srovnat laťku studentů a vytvořit jim takový ten základní rámec, vhled do toho samotného oboru. Pak je velmi důležitou linií, jednou z těch linií povinných předmětů jsou specializační přednášky v jednotlivých chronologických obdobích, takže postupně ty přednášky mapují jednotlivá období od paleolitu až po novověk. Na úrovni bakalářského studia je tenhle ten přehled zaměřený především na hmotnou kulturu v kontextu České republiky a šířeji někdy střední Evropy. V magisterském studiu potom je ten kontext rozšířen na celý evropský prostor. Pak jsou to teoretické přednášky, praktické semináře zaměřené na získání základních dovedností, které potřebuje archeolog pro svoji práci. Takže v těchto přednáškách a seminářích se archeologové budoucí učí, jak dokumentovat archeologické prameny, jak zpracovávat, vyhodnocovat archeologická data. Velmi důležitou součástí pro archeologii je praxe na terénních výzkumech, v laboratoři, ale i v kontaktu s veřejností. K tomu já se ještě dostanu podrobněji v další části té mojí prezentace. No a pak jsou to speciální přednášky a semináře, které prohlubují znalosti v konkrétních archeologických tématech a odrážejí, jak už jsem říkal, tu specializaci, různé specializace, které tady na katedře archeologie
Máme to třeba experiment a rekonstrukce archeologii, využití výpočetních technologií v archeologii, archeologie válečných konfliktů, ale jsou to i jednotlivá témata, jako období neolitu, středověku, novověké archeologie a tak dále. Kromě vlastního samotného studia i se jako studenti budete moct setkat s řadou různých typů aktivit, které můžete propojit do svojí specializace, kterou si zvolíte. Můžete to, co se v těch aktivitách naučíte, využít samozřejmě i pro potřeby psaní a bádání v rámci bakalářské diplomové práce. A jak už jsem zmiňoval, tak jedním z balíkem těch aktivit jsou aktivity související s experimentální archeologií. Experimentální archeologie je oblast, na kterou se tradičně u nás na katedře archeologie zaměřujeme. Obecně experimentální archeologie znamená studium těch prehistorických skutečností, technologií, staveb, způsobu výroby, užití předmětů, prostřednictvím pokusů. Oživování těch starých technologií, výrobních postupů, používání předmětů, obživy, tak jak v pravěku a v dalších obdobích byla realizována. Ten experimentální výzkum, kromě laboratorního prostředí, provádíme také v polním prostředí a katedra archeologie velmi úzce spolupracuje s Archeoparkem pravěku v Šestarech, kde jsou postaveny modelové rekonstrukce jednak u jedné různých staveb z období pravěku. A kromě toho je tam také budova s velkou expozicí věnovanou obecně pravěku a problematice archeologie. A je to také prostor, ve kterém se můžete setkat s jednou z těch důležitých aspektů archeologové práce, a to je vztah archeologa k veřejnosti. Takže určitá část praxí, která je zaměřená na prezentaci archeologie veřejnosti, se realizuje v Archeoparku. Jedním z takových velkých experimentálních projektů, které jsou spojené s katedrou archeologie v Hradci, jsou expedice Monoxylon. To jsou námořní expedice, které testují podmínky námořní plavby tak, jak panovala v období neolitu, tedy v období, kdy se šířili první zemědělci z Blízkého východu do Evropy. Do této doby proběhly už 3 expedice od roku 1995 do roku 2019 a i s takovými typy dobrodružství archeologických se můžete u nás na katedře setkat. Pro ty samozřejmě, kdo se mořeplavby a moře obávají všeobecně, tak mohu teda ujistit, že není povinností účastnit se námořní experimentální expedice. Je to jenom pro vás možností, jak se setkat s takovouto a podobnými typy experimentálních aktivit. Z toho trošku tradičního archeologického ranku určitě zmíním naše Centrum terénní archeologie, které funguje pod katedrou archeologie a zajišťuje terénní archeologické výzkumy a zpracování archeologického materiálu a dává tak studentům možnost účastnit se širokého spektra archeologických aktivit přímo v praxi záchranných archeologických výzkumů a naučit se ty potřebné dovednosti přímo v té konkrétní archeologické praxi, což je velkou devizou. Kromě Centra terénní archeologie kolegové tradičně a opakovaně pořádají i různé typy badatelských výzkumů, z nich mohu některé zmínit, které se opakovaně v minulých sezónách realizovaly. Je to třeba výzkum valového ohrazení z mladší doby železné v Markvarticích, výzkum sídliště ze starší doby římské v Jevíčku. Z těch starších období jsou to výzkumy převisů Českého ráje, kde si můžeme setkat s tím nejstarším obdobím samozřejmě lovců a sběračů, ať už paleolitu nebo mezolitu, ale je to takové specifické prostředí, které bylo využíváno, osídlováno i v těch mladších obdobích, takže ta archeologie tam velmi pestrá, specifická, úplně jinak než na těch rovinných, otevřených
lokalitách, které jsem zmiňoval předtím. A když se podívám zase na druhou stranu toho časového spektra, tak provádíme výzkumy, i archeologické výzkumy z období, které se běžně s archeologií nespojují, a to je novověk, ale i z těchto období máme hmotné archeologické památky, které jsou zajímavé a je důležité zkoumat. Kolegové na naší katedře se zabývají například výzkumy polních opevnění z novověkých válečných konfliktů, které postihly východní Čechy, a ty archeologické praxe také je možné realizovat na těchto výzkumech. Kromě těch takzvaných destruktivních výzkumů, kde je potřeba kopat do země, tak se v průběhu studia setkáte i s jinými typy archeologických terénních aktivit. Mezi ně patří povrchová prospekce, kdy takzvaně nedestruktivním způsobem, ať už běžným teda hledáním artefaktů v ornici nebo různými moderními technologiemi, se zjišťuje, co se vlastně skrývá pod zemí, aniž by se do té země muselo kopnout. U nás na katedře se můžete setkat v praxi třeba s geofyzikálním průzkumem. Tady na tom obrázku vpravo vidíme, jak vypadají výsledky geofyzikálního průzkumu. Geofyzikální průzkum vlastně využívá takových specifických geofyzikálních přístrojů, magnetometrů, k tomu, aby měřili anomálie ve fyzikálních vlastnostech pod povrchem země, a potom na základě těch anomálií si můžeme vymapovat, jak vlastně ta archeologie pod zemí vypadá. Tady nahoře je obrázek příkopového ohrazení z období mladší doby kamenné, které se právě krásně vyrýsovalo prostřednictvím magnetometrického výzkumu, aniž by bylo potřeba kopnout do země. Takže to je jeden z příkladů takových moderních analýz, se kterými se v praxi můžete setkat u nás na katedře, protože katedra takový výzkum provádí také. Kromě vlastního působení v terénu je samozřejmě potom důležitá fáze zpracování archeologických dat. Tady vás naučíme zpracovávat dokumentaci, veškerou dokumentaci, která pochází z archeologických výzkumů, a sestavit je až do podoby interaktivních map v prostředí tzv. Geografických informačních systémů, které umožňují vlastně integrovat moderním způsobem a prezentovat moderním způsobem prostřednictvím informačních technologií toto archeologické dědictví, tak jak vlastně současné standardy té archeologie vyžadují. Kromě té standardní dokumentace, kresebné, tabulkové, plánu a tak dále, se u nás na katedře při těch praxích a seminářích budete moci setkat také s pokročilými dokumentačními technikami, jako třeba 3D fotogrametrie a jiné typy 3D modelování. A samozřejmě součástí toho studia seznámení s laboratorní práci. Nebudeme z vás dělat konzervátory, ale to, jakým způsobem se archeologický materiál ošetřuje, eviduje v laboratoři, je samozřejmě také součástí toho, co by si archeolog měl do své praxe odnést. A katedra archeologie disponuje laboratoří archeologickou, která zpracovává archeologické výzkumy, kde je možné se dotknout tohoto tématu. Kromě standardního zpracování archeologických materiálů aplikujeme i různé specializované analýzy prostřednictvím třeba digitálních mikroskopů, které umožňují vytvářet v tom mikroskopickém měřítku 3D modely a měřit na 3D modelech povrchů archeologických artefaktů různé jevy. Jak vidíte třeba tady na tom obrázku, kde je vidět japonský mikroskop Kienz a tady vpravo výstup vlastně měření toho mikroskopu, nějaký kolek na keramice, na něm můžete měřit, jaký má profil a tak dále. Také samozřejmě součástí těch specializovaných analýz jsou dneska různé 3D rekonstrukční zobrazovací techniky, například se u nás můžete setkat i s tím ručním skenerem Artex Spider a jeho využitím pro archeologickou dokumentaci, nebo jiným typem specializovaných analýz měření chemického složení prostřednictvím ručních spektrometrů. Dneska
To jsou vlastně miniaturizované zařízení pro analýzu chemického složení, které může ovládat i archeolog a měřit chemické složení archeologických situací a předmětů, které získá archeologickým výzkumem. Kromě bohatých praxí, se kterými se můžete setkat, u nás ve východních Čechách a jsou realizovány našimi kolegy na katedře a v rámci našich laboratoří a v rámci Centra terénní archeologie, nabízíme možnost také účastnit se výzkumu v zahraničí. Máme takové základní portfolio archeologických výzkumů v zahraničí, na které naši studenti jezdí. Myslím, že jedna z nejzajímavějších možností je praxe u skupiny STIC, to je archeologická skupina ze Slovinska, která tam provádí archeologické výzkumy především ve slovinských městech, která často mají základy ve starých antických římských městech, takže se tam provádí výzkumy římských památek, kterých se můžete účastnit, ale archeologická skupina STIC se zabývá také experimentální archeologií, takže jeden z jejich projektů, projekt NAVIS, se zabývá zase opět teda plavbou na starých dřevěných dlabaných člunech, anebo se můžete setkat s fenoménem podvodní archeologie a udělat si třeba potápěcký kurz. Další ze zajímavých lokalit je lokalita třeba Pustý hrad na Slovensku. Uzvolena je to lokalita primárně teda středověkého hradu, ale v rámci ní je možné zkoumat i řadu zajímavých prehistorických památek, nebo poslední výzkum, který tady uvádím, je Vibracte, což je keltské oppidum z doby železné ve Francii. Tohle všechno jsou výzkumy, které my nerealizujeme, ale ve spolupráci se zahraničními institucemi je umožněno našim studentům, aby na nich participovali, aby se jich zúčastnili, ale máme i jednu velmi zajímavou zahraniční expedici a to je výzkum raně středověkých katakomb na Sicílii, které se účastní naši studenti a kterou je to expedice, kterou realizujeme a organizujeme přímo my na katedře, takže i to je další možnost, jak se ve skupině studentů účastnit zahraničního výzkumu velmi exotického s zajímavým tématem raně středověkých katakomb. Kromě nás, akademiků, se samozřejmě i vzájemně budete setkávat spolu s ostatními studenty. Na katedře archeologie funguje například studentský klub, do kterého se můžete zapojit a který vyvíjí své vlastní aktivity. A to je další dimenzí samozřejmě života studentského na katedře archeologie, kterou určitě dobré zmínit. Na závěr bych zmínil to, co vás určitě bude zajímat, a to, jak vypadá přijímací řízení na bakalářské studium archeologie. Je u nás na katedře formou testů. Ten test je zaměřený na pravěk, starověk a středověk, především historii a hmotnou kulturu. A nechceme tam nic moc speciálního, co by bylo nad standardem, nad, řekněme, gymnaziální výukou těchto období, takže pro přípravu na přijímací zkoušky vám stačí přehledová literatura se zaměřením na uvedená období, ať už to jsou středoškolské přehledové učebnice nebo nějaké jiné syntézy knihy, které speciálně jsou zaměřeny na obecný přehled o uvedených obdobích. A určitě pro vás bude výhodou, pokud budete moct prokázat nějaké aktivity, praxe na výzkumech, praxe v muzeích, práce středoškolské odborné činnosti nebo nějaké jiné aktivity související s archeologií nad rámec studia. Tam můžete získat velmi zajímavé bodové ohodnocení, které určitě vám potom pomůže při tom přijímacím řízení. Takže takhle velmi stručně teda k přijímačkám. Samozřejmě v dotazech se můžeme k čemukoliv z toho, co tady rychle prezentuji, ještě dostat a vrátit a sdělit nějaké podrobnosti. Jinak další informace můžete najít na webových stránkách katedry archeologie, které najdete pod touto adresou.
uni.uhk.cz/archeologie, kde se můžete podívat podrobněji na to, jakým typem výzkumu se zabýváme, jaké jsou aktuální novinky. A co se týče úplně žavých novinek, tak samozřejmě doporučuji podívat se na náš Facebook, karch.uhk, kde to sdělování novinek samozřejmě je nejživější a nejaktuálnější. Takže tímto bych se s vámi v tuto chvíli rozloučil. Pokud máte nějaké dotazy, tak je můžete psát, pokud se nemýlím, do chatu, a pokusím se na ně odpovědět. Po případě na ně odpoví kolega doktor Pavel Drnovský, který je tady s námi, kterého jsem zapomněl na začátku představit, tajemník katedry archeologie, vstoupil nám tam do té prezentace už jednou ve chvíli, kdy se neposouvala. Takže tímto bych ho chtěl tady taky ještě přivítat takhle a klidně v těch zbývajících 5 minutách, které máme, se můžete dotazovat na cokoliv, co souvisí se studiem archeologie na Filozofické fakultě Univerzity Hradec Králové. A tímto bych vám chtěl poděkovat za pozornost.